Můžeme ukázat na... Můžeme, no. Dělej. To je úplně normální tohle. Jo, takže na to se nedá prostě hrát, to každý ví, no. Přátelé, vítejte u nového videa. A dneska je to takový improvizovaný narychlo video, jelikož jsem se tady před pár dny seznámil s Tomášem. Ahoj. Ahoj. A Tomáš je z LA, z Ameriky. A vyrábí kytary a aparáty a pedály. A zjistil jsem, že jsi v Praze, tak si přivez pedály, takže otestujeme a představíme tvoji značku Messiah Guitars. Messiah Guitars. Tak jdeme na to. No, tak Tome, vítej v domovině. Děkuji, strašně mě těší být ve Zbrojnici. Hele, oblíbený pořád, nejlepší youtuber v Čechách. Děkuji ti, děkuji. Kterého znám osobně. A já jsem rád, že jsme se takhle propojili velmi, nějaký ty Instagramy a internety. Funguje to, no. Tomáš napsal a jsem si říkal, ale to je zajímavý týpek, no a se to rozvinulo, až sedíš tady, viď? No a tak prostě došlo k tomu a sedím tady. Super. Hele, a ty jsi původně z Prahy, nebo odkud jsi vlastně? Jsem vlastně ze Žatce, malé město Chmele, jak se říká, ze severu Čech, ale v Americe bydlím už dost dlouho, vlastně většinu života. No vidíš to. Tak jdem představit tvoji značku, takže jmenuje se to Messiah. Jmenuje se to Messiah Guitars, což jako... Že jsi začal kytarama asi, Začal jsem kytarama, ale nebyl to ten původní nápad, protože vlastně, když vemu jak 3 roky zpátky zhruba, tak jsem si nějak jak stárnu, jak jsem se rozhodl, že si vyrobil vlastní kytaru. Jo, a jeden můj kamarád, že jako profi kytarář, už 15 let dělal u velkých firem. Jo, to je ten, jak dělal toho Trussarda. Dělal u Trussarda, udělal Schectera, dělal taky u Exotiku a teďka u Iconicu, který vlastně teď dělají nově, dělají kytary BC Rich USA. Jako jak jsi říkal, že ta kytara byla v Stranger Things? Jo, přesně tak, ta kytara tam byla, takže vlastně ta kytara, co tam byla, i ty všechny ostatní příbuzný model vlastně oni vyrábějí. Iconic, jo. Iconic, no, to takže se podívám. No a ten kámoš tam teda dělá. Ten kámoš tam teďka dělá, ano, a před nějakým časem neměl kde bydlet, tak jsem ho jako ubytoval krátkodobě a on mi chtěl jako zaplatit a říkám, ne, na to kašli, nic nechci. Ale víš co, bys mi mohl ukázat, jak se dělají ty kytary, jo? Know-how. No jasně, takže mě jako proškolil trošku narychlo, asi během 2 měsíců a vznikly z toho moje 3 první kytary vlastně. A ty jsou celkem zajímavý, jak jako vizuálním, jako stvárním. No jo, protože jako my všichni začátečníci, že jo, který už teda snad nejsem, tak se učíme na telátkách a stračenách, že jo, protože to každý má rád. Ale zase jsem nechtěl dělat úplný kopie, protože za prvý bych to asi neudělal úplně tak dobře jako Fender a za druhý jsem chtěl mít pořád nějaký unikátní jako vzhled a i ten pocit toho hraní, protože podle mě, když ta kytara vypadá dobře, když to tomu člověku sedí, samozřejmě musí dobře hrát, ale ono se na to i líp hraje, když je to vizuálně zajímavé. Takže jsem tak jako přemýšlel o tom, co by se mi líbilo a strašně si mi líbily motivy krabic od cigár. Takže se vlastně dělám takový jako koláže těch krabiček, že rozeberu, musím různě upravit ty tloušťky a krásně jako sesadit ty úhle anebo ty různý tvary, aby se to prostě hodilo, aby ty motivy prostě, aby to hrálo s tou mechanikou. No a pak samozřejmě vlastně veškeré ty kytary s těma krabicema jsou do určitý míry aspoň relikový, buď to hodně nebo málo. Jasně. No a potom teda kytary. Jsem viděl tady nějaký zesilovače. Zesilovače taky. Tam právě už jako nějakou dobu jsem vlastně hrál na zesilovače od Rudy Roždělovského, tak jsme se nějak prostě spojili a ta spolupráce nějak vznikla, ani nevím jak. Začalo to tím, že jsem si tam objednal zesilovač a on ten druhý je takovej zajímavý charakter, že prostě své ráz by bylo to správně slovo, ano, ale super své ráz, jako fakt si rozumíme a takže asi po 4 hodinách konverzace placený. Neplacený. Jsme dali dohromady ten zesilovač a jako od té doby jsme takový kamarádi a takže vlastně jako vy jste udělali takový partnership. No, vlastně já si něco vymyslím, že bych v tom zesilovači chtěl mít a ten Ruda to vymyslí, jak to pak jako bude fungovat, co se týče elektroniky a techniky a já vlastně navrhu ten design, jak to bude vypadat zvenku. Jo, ale taky mám co říct, co se týče těch střev, tomu jako rozumím, ale on tomu rozumí o 40 let díl, takže vlastně to nechám jako na něm a my se jako doplňujeme a pokud je tam něco, čemu já rozumím a Ruda třeba něco překombinuje, tak ho jako i trošku nasměruju
tím prostě správným směrem. Takže ta spolupráce je jasně. skvělá, fakt si rozumí dobře a jako doporučuji. Co vzniklo? Co vzniklo? No, vzniklo to, že asi všichni, no veškerý, no ne všichni, ale většina z vás asi má radši menší zesilovače, v poslední době to hodně letí, tak v podstatě jsme začali takovou malou srandou, což v podstatě máme to ve dvou verzích, máme kombo a hlavičku, je to asi jen takhle veliký. Je to vlastně třída AB, což vlastně má L84 v konci a normálně CC83, všechno JJ lampy slovenský, že jo, přes zesilovači a tam máme 2 kanály, docela jako vosolně, skoro až metalové, charakterově je to takový nabušený docela, na to, že to je malý, tak to hřve jako kráva. Tak on 15 W není jako málo. Není to málo, no. Ten antičistý je takový crunchový trošku, jako ten čistý není úplně čistý, jo, ale to má prostě jenom tónovou korekci a ten špinavý kanál má normálně plný a dalo by se říct třeba nějak jako trošku jako přiblížit charakterem, jestli to je víc třeba maršálský zvuk? No, dalo by se to jako nabušený maršál, a jestli teda se přiznám, tak Friedman je jako inspirace jako toho zvuku spíš. Jako. Tak pro milovníky Friedmanu samozřejmě tenhle zesilovač se dá objednat pod značkou Rozdál i tady u nás za o hodně méně peněz, tak to jako doporučuji. Že jste udělali takovej model, že třeba kde se to vyrábí asi tady, vy? Vyrábí se to většinou, já to jako dokončuju v USA, jo, ale to šasí je většinou už jako oživený dost na to, že už jako by hraje, já tam dělám nějaké dokončovací práce na tom. Jo, jasně. Takže kdyby to chtěl někdo tady v Čechách si koupit, tak by vlastně to dostal pod značkou Rožďál a ne Messiah. Dostal, ano. Ale za jinou cenu vlastně. Za lepší cenu určitě. A my to vlastně shipping, že to nebudeme to posílat sem a zpátky, to je nesmysl. Takže vlastně to už je mimo mě, to je mezi váma a Rudou. Jako, já s tím nechci mít nic společného, ale doporučuju, protože to je super zesek. Dobrý, ale tak to je takový jako celospektrální záběr jako kytary, aparáty a právě kytarové efekty. Tak jdem na to. Hele, pedály. To mě zajímá. Přes ty pedály jsem právě ti vlastně objevil. Nebo no, my jsme se nějak objevili navzájem, nebo já už nevím přesně, jak tomu došlo. No, takže a to mě zaujalo. Jako hned se mi napadlo, to musím říct, že jsem pustil nějakou ukázku, nevím, kterýho už. To byl tenhle. To byl právě ten Octofast. A tam jsem si říkal, to je dobrý, to se mi líbí. No a k té vlastně filozofii, jako kam tě to jako táhne, jako zvukově, jako vlastně. No zvukově mě táhnou osvědčený obvody, ale ne tím stylem, že bych je jako kopíroval úplně, ale spíš se inspiruju, jo. Do určitý míry, protože třeba jeden pedál, který je taková moderní kopie, vylepšená, bych řekl. A to ostatní jsou už jako inspirovaný něčím, nebo zkombinovaný nějak dohromady. Jasně. A dělají něco nového, o čem jako ještě nevím, že by existovalo někde jinde. Jo. Tak ta moje filozofie první je to, co jsem řekl, a ta další věc je vlastně, mám takové 2 cesty. Jedna je tak v jednoduchosti toho návrhu je síla, podle mě, takže hodně těch pedálů jsou tříknoflíkový, buď to mají teda jednonožní spínač nebo 2, záleží na tom, co to dělá, ale snažím se tam kombinovat třeba i 2 efekty do jednoho, i když to má třeba 1 nebo 2 nožní spínač a jenom 3 knoflíky. Jako nezatížit uživatele příliš jako ovládáním. Nezatěžuji uživatele ovládáním, ale zatěžuje domácími úkoly, protože se tam musíte naučit, jak to ovládat. Ono se to hodně navzájem ovlivňuje určitě a proto je potřeba si jako by to vyzkoušet. Ty návrhy tam mám tak, aby to právě se ovlivňoval navzájem, aby tam ta škála těch efektů byla od jednoho k druhému a všechno mezi tím. Jo. A když je to efekt třeba, který je i hodně jednostranný, tak tam má nějakou vymoženost. Tohle je základní řada. Základní první tak řada. asi je na čase se podívat na ně, představit jeden po druhým, zahrajeme něco. Zahrajeme. Tak jo, tak jdeme na to. První pedál je Rocket, čili raketa. Je taková kombinace 2 efektů a ten základ je vlastně založený hodně na fázu fast phase, což všichni dobře známe. Takže úplně základní 2transistorový faz, který vlastně takový hlučnější, jako má tam tlustý, mastodont. Mám tam kombinaci teda těch tranzistorů 2 typů, že tam mám silikonový a germaniový. A ten germaniový je vlastně český nebo slovenský, možná je, záleží na fabrice, kde se zrovna vyráběl a je to ze 60. let, je to český tranzistor. Jako ta Tesla. Jako Tesla Germanium, no, takže ten tam je a jako ten faz v tom je, jakoby fast phase styl, křemíkovo-germaniový, ale potom já tam ještě přidávám MOSFETový booster, ale jak vidíte, má to vlastně ovládací nožní spínač jenom 1 a knoflíčky 3, ale ten boost tam jako zvlášť není, ten integrovaný.
Takže tam právě záleží na tom nastavení toho pedálu, co vlastně z toho člověk chce. Jo, a teda to vám ukážeme s Matějem samozřejmě. A ta zajímavost na tom je, že tam taky mám takový vstupní atenuátor, tomu říkáme choke, jako přiškrcení, že ten vstupní signál se přiškrtí, jak libo, vlastně se ten signál omezí tím, že vlastně, když ty jako hráč chceš mít nějakou maximální hlasitost kytary, bez toho, aby si štěloval s hlasitostí na kytaře, tak si to přiškrtíš na tom pedálu. A pořád to bude jako senzitivní na ten volume, na tu hlasitost. A je to teda jako podobný, jako bych používal volume na kytaře. Je to úplně stejné. Že se to jako vyčistí trošku. Je to vyčistí. Ale když se to dělá na pedálu, že třeba někdo zjistí, že, nevím, Fast Face se mu líbí, ale musí si stáhnout kytaru třeba na 8. A dělá to jenom když používá ten fast a nemá čas právě manipulovat s tou hlasitostí. Víš, že to je vždycky ten zvuk, takže ty jsi to dal na pedál. Dal jsem na pedál, je to právě tenhle knoflík tady. Jasně. Takže když je takhle na minimum, tak to asi vlastně ukážeme. Na minimum to nemá vlastně žádný vliv. Hele, tak čistý zvuk. Máme tam takovou jako plexinu maršálskou. Jak jsme říkali, že si můžeme ten signál vyčistit právě na té krabičce, když máme hlasitost úplně naplno na kytaře. V podstatě, když na kytaře stáhnu volumen. Tak to dělá tohle. A ty jsi to dal jako by... My to tam přiškrtíme, aby se nehltil, abyste na té kytaře to nemuseli dělat. Takže zase není to nějaká složitost, ale je to vymoženost, kterou tam máme. Tak jo. Teď už se z toho stál také overdrive trošku. Přesně tak, no. Další vymoženost toho pedálu je právě ten mocnotový booster, který vlastně není ani slyšet teď. Teď to mám v tom módu jako fast, kde vlastně ten boost tam je tak vytuněný, že můžete si všimnout, že ta hlasitost je poměrně nízká. Jo, že u těch fazů se ten zvuk ovlivňuje dost tím, že se ta hlasitost přidává, ubírá. U toho mojeho vlastně to tak není, nebo částečně ano. Jo? Od té nuly do půlky asi se ovlivňuje ten faz a potom přes to poledne, jo? Jakoby na těch hodinách na tom knoflíku je z toho ten booster. Ale tím pádem si musíme ubrat ten faz, což je vlastně, no teď vás to rozhodí, protože ten booster bude na hlasitosti a faz bude na boostu. No jasně. Ale ubereme si ten boost, jo. Takže vyčistíme právě tím ten signál, že nebude tak šumět. Ubereme si ten atenuátor, to přiškrtítko, jo, to si ubereme taky a přidáme si. Že to vlastně najednou boostuješ tím volume. Ano, ten level tomu říkám. Na který máš jakoby jinou gain stage. Jako ano, je tam gain stage, který se vlastně teď se jako probere. Teď se oživí tím, jasný, že se přidá, protože vlastně ta hlasitost jde přímo z toho fazu do toho boosteru, který je zapojený pořád, takže když to máme stažený, tak vlastně ten booster nedělá nic. Se ovlivňují navzájem. A teď zase to je další vymoženost fazu. Když si stáhneš hlasitost na kytaře, tak to šumí víc. Aha. Slyšíš to, jo? Jo. A když se to přidáš, tak to trochu zmizí. To je pravda. To je úplně normální u těch fast faceů. To prostě ta topologie je taková, že to tak většinou... Je to úplně tichý, jasně. No jasně, no, když máš když tam to zatížení jako trochu je, tak to šumět nebude až tolik. Takže a když to zvrátíme jako zpátky... Jasně. Zase máš faz naplno, no.
není to tak narvaný, je to takový čistější. Jo, je to takový nachlupatělý, jako polochlupatý. To škrtítko je hodně výhodný, hlavně u kytar těch s humbuckerama, že jo? Jasně, když je to přehlcený. Je to přehlcený, tak se to tam prostě našteluješ a nastavíš ten fuzz, který se ti líbí, no. To je pěkný, vytuněný fuzz face s takovým přesahem jako někam. Něco tam má navíc, no. Hezký, a zase hezký. ten MOSFET má takovou charakteristiku jako lampovou trošku, takže se to rozumí s lampáčem, což se mi to líbí. Jo, pojí se. No tak paráda, tak jdeme na další pedál. Jdeme na další pedál. Tak další pedál, tady kozu vidím nějakou. Koza, no, to je možná tvoji diváci poznají, že koza byly, nebo spíš kozel, byl inspirován Josefem Ladou. To snad pozná trošku. Takový jako srandovní, no, že má velkou hlavu, malý tělo a prostě vegetí tam, jo. Pedál se jmenuje Billy. Pedál se jmenuje Billy, je to vlastně overdrive a taky není 100% originální, jo. Zase jsem se učil z různých topologií a já bych nejvíce přiblížil asi pedálu Timmy, anebo Vemurem má pedál Jan Ray. Jo, který hodně, to je strašně hodně drahý. Je, no, jasně. Ten pedál 12 000 korun, je to hrozně, je úplně šílená. Nic v tom není, jo. Kupte si tenhle, máte v tom 3 módy, nejenom jeden, to reklama. Takhle se to dělá. No, ale vlastně je to dost podobný, co se týče té topologie. Zase nechtěl jsem vynalézt kolo, jo, zase od vozu, ale změny tam jsou určitě, ale zajímavý na tom je, proto to k tomu právě přirovnávám, že to má aktivní ekvalizér, má výšky a basy a ty basy vlastně se regulujou před tím gainem. Před zkreslením. A zajímavost na tom je, a teď vám rychle řeknu, jo, pokud dávat třeba baterku do těch pedálů, nebo vás zajímá, jak to vypadá, tak to různý pedály, to mají různý trimry. Nešahat. Možná to máš titulek. Nešahat. Některé věci v pedálu nejsou určený pro uživatele. Určitě ne, ale tady máme výjimku. Tady máme malý trimmer v tom Billym a tam se právě dá nastavit ten poměr těch basů vůči těm výškám, který právě rveme do toho gain stageu, aby se to zesílilo, nebo ne. Zajímavé je, že u tohohle pedálu jsem se právě odchýlil od té filozofie těch 3 ovládacích prvků. Jo, že tam ty knoflíky jsou 4, tak jsem si řekl, tak tam přidáme nějaký jiný ořezy. Jo, takže ořez toho signálu, pro vás se to zajímá, jsou 2 základní druhy, což my všichni bychom měli vědět, co to ještě nevíme. Je to buď to soft nebo hard clipping, co se říká měkké či tvrdé. Měkký či tvrdý ořez, bych řekl česky, že? To se dělá diodama a diody jsou různýho typu. Takže tady klasicky máme silikonové diody v tom základním módu, potom máme další mod, který je germaniový. To má trošku větší kompresi. Je to hodně podobný a má to větší kompresi. Trošku takový nahuštěný. No a pak tam ještě tak, jestli si všimnete, tak další se tam otazník. Takže tady máme na germanium G, na silikon S ve středu a tady na straně mám otazník. Takže otazník je takový můj úlet. A tam právě využívám komplementárního páru československých germanových tranzistorů přesně tak, z 60. let. Tebe už to nepřekvapí, že mám pedál, který vlastně je overdrive, ale produkuje takový fuzz. Jakoby. Je to takový zajímavý, experimentální fuzz, který vlastně gateuje hodně, nebo byste to mohli nazvat jako emulátorem roztrženého reproduktoru. Jasně, prostě rozbitý zvuk. Jdem to vyzkoušet. Jdem to vyzkoušet, takže základně začneme takovým lehkým, necháme to docela lehký, vlastně nějaký výšky, takže to je ten základní zvuk toho silikonu. Čistý zvuk. Basy, aktivní basy před gainem. Takže to ubereme. Tohle vlastně na minimum, takže když máte tu kytaru hodně hustou, tak se ty basy dají docela dobře ubrat. Jo, třeba na nějaký humbuckery tlustý, jako můžeme klidně i... Čistý zvuk.
Tak jo, tak jdeme jdeme na to Germánium. Na ty, no, jasně, na ty vlastně, módy. Máš... Takhle. Čistý zvuk. Jo, mám pocit, že to jako, jak jsi říkal, že to trošku rychle komprimuje a je to takový kulatější. Kulatější, to mi mluvíš z duše. To přesně bych já rád, když to poznal, protože to mám ten pocit já. Je to kulatější a je tam trošku větší komprese. Zase ten rozdíl není úplně tak markantní, ale dost velký na to, že to můžete právě nastavit buď tak nebo tak, záleží na aparátu, na kytaře, šňůrách, ostatních efektech a dá se to docela dobře vytunit. No a jdeme na otazník. Takový hustý docela. Takový fuzz prostě, Je to jako no, vidíte, máte tady vlastně zadarmo fuzz v overdriveu. Jo, ale to je takový extrémní nastavení a ono se to dá i trošku zeslabit, že toho fuzzu bude trošku míň a bude vám to gateovat jako blázen potom. Takže já to si budu kroutit, můžeš hrát tak něco, jo, já si jim zakroutím. Ty jsi z toho nějak úplně magicky vytáhl nějaký docela slušný tóny. Jako mě to při domácím testování ten zvuk králo víc, a ty máš takový krásný sustain právě v těch rukou, že ti to nějak hraje líp, no, drží. Mě to teda řezalo trochu víc, ale možná to bylo taky snímačem, že na těch singlech možná to řeže víc, nevím, ale jako dobrý. Na singlech nám samozřejmě bude bzučet víc, ale... Ale jo, je to takový prostě jako chrchel správný. Chrchel, no, je to prostě pro vás, co máte rádi experimentování právě s těma extrémníma zvukama. Jako, takový vintageovej zvláštní. Takže žluťák, pampeliška. Pampeliška, Dandelion, pampeliška. Ta pampeliška je unikátní v tom, že já tomu říkám fuzz drive. To znamená, že to je jako trochu fuzz, trochu overdrive a není přesně jasný, co to je, ale záleží na tom, jak se zakroutí knoflíkama. Všechny závisí na sobě, včetně hlasitosti a má to teda tónovou clonu a to zkreslení. No a záleží na tom, jak se to nastaví, tak to někdy to víc fazuje, někdy to víc jako vybudí ten zesilovač, no. Takže takový ukřičený, takže čistý zvuk. Když budeš hrát, tam přidám teda zkreslení a možná je to ty vejšky trošku. Dobře. Budeme to víc fazovat.
gain, víš? Jako docela, proto vám to i trošku šumí, když se nehraje, jo? Teď si poslechneme šum. Což už šumí high gainový aparát. Přesně tak, je to tam, no. A takže to můžeme zase spíš dělat jako overdrive trošku. Takový zajímavý drive, prostě jenom takový lehčí, takový drsnější, ale lehčí. Pro vás to zajímá, tak technologicky vlastně je to vyřešený tak, vypnem šum, ano. Je to vyřešený tak, že tam vlastně nepoužívám vůbec žádný diody na ořez, tam se používá vlastně jenom ten vlastní operák v tom, který ten signál takhle zkresluje. Je to prostě na hraně už nepoužitelnosti, ale je to vytuněný, takže to funguje. Jo. Tak jdeme na dalšího krasavce. Jdeme na dalšího krasavce, no. Tak, další pedál. Co pak to je? Další pedál je Flare, čemu říkám Ring Boost, a to bych řekl česky prskavka, že jo? Prskavka, no. Takže tam ten rocker a drží prskavku. A takže zase tenhle pedál je založený na dvou pedálu. A tohle vlastně je doopravdy můj první dvoupedál, protože máte tam dva nožní spínače a ty vlastně korespondují tou barvou toho osvětlení toho spínače. A to jsem se chtěl zeptat právě, víte? No, je to trošku makačka, ale dávám ty ledky jako do těch spínačů, do toho obvodu právě, že to takhle hezky vypadá. No. A tady, jak to vidíte, tak právě tam, jak máš fialová jako barva Mesiáše, taková moje firemní barva, tak tam právě dám fialový spínače na skoro všechno a na tu základní funkci aspoň, jo. Ano, tady právě tady máme kombinaci dvou efektů. Jedna je vlastně skoro až kopie Dan Armstrong Green Ringer, jo, který je vlastně oktáver, takový zajímavý. A já jsem tam přidal teda ještě hlasitost a ještě tam aktivně ovládám tónovou clonu, říkám tomu jako jiskření, sparkle, protože to fakt někdy tak krotit, jako musíš krotit, spíš než přidávat. Jo? Ale takže vidíte zelený světýlko, zelený knoflíky, fialový světýlko, fialový knoflík, takže to je jasný. Jo? Vlastně dá se to využít jako samostatný boost, anebo se to dá využít jako samostatný ringer. Jo? A já vlastně viděl jsem některý výrobce, co dávají nějakou verzi toho ringeru a spojí to s nějakým fazem. A že třeba mají jednoknoflíkový faz, jeden spínač, už to tam je jako na furt, jo? Že tam máš tu oktávu zapojenou pořád a přidáváš se akorát, kolik toho chceš fazu. Jo? A vlastně jiný ovládání to nemá. Tak moje inspirace byla to jako vylepšit a udělat to trochu jinak, protože s tím boosterem to zní docela unikátně, že se vlastně ten ringer se oživí trochu. Mm-hmm. Jo? Také se mi podařilo, musím říct úplně omylem, se mi podařilo spárovat ty součástky právě na tu oktávu, který se musí vybírat docela jako s malou tolerancí, až moc dobře, protože on právě, on ten ringer až tak dobře netrakuje, jakože zahraš si jednu notu a zahraš ji úplně stejně znova a nebude to přepínat tu oktávu úplně stejně. A je to kouzlo toho jeho. No to je to jeho kouzlo. U mě bohužel je to až moc dobrý, že to po každý hraje stejně. Aha, že ty součástky jsou moderní a dobrý. Jo. A zase další výhoda je, že tam mám teda ten boost, který se dá k tomu přidat, to prostě vyzkoušíme. Ukážeme asi, co dělá samotný ringer, ano. Aby jsme viděli ten základ toho zvuku. Jako. Jo, takže tohle je ten ringer bez ničeho, čistý zvuk. Je to zajímavý úlet, no. A co je na tom zajímavý víc, podle mě, když se k tomu přidá právě ten booster, že toho to nakrmí a už to máte takový zkreslený krásně. Trošku spojí, vidíš? Trošku se spojí, jako pěkně to saturuje. Tak to necháme, jak to je. Ten booster je jako skoro na hodně, abychom to hodně slyšeli. A pak to začneš kultivovat. Pak dobře. To bude nějak ovládat. Tak jo.
Je to taková sranda, no. Doznívá docela dobře ještě. Jo. Zajímavé na tom je taky to, že to není úplně k zahození, třeba to mít takhle stažený trošku, protože řekněme, že ty efekty chceš používat jako zvlášť, tak to je jenom ten boost, jo. No a když budeš rád, to tam pokouřím. Což vlastně saturujeme už ten preamp, ty ano, lampy přesně toho tak, aparátu. takže přidáváme až jako... Že to není zkreslení z pedálu, ale krmení těch lamp, přesně jasně, tak, takže to je to použitelný, no. Ten ringer sám o sobě, když se ubere tu jiskření, jo, a ta hlasitost, tak to jako ubere tomu efektu docela hodně, jo, takže... To není moc slyšet, že? I frekvenčně to skočí po deku. Skočí to po deku, ale čím je to výhodný? A teď pozor, jo, teď to nakrmíme právě raketou. Že za to dáme před to dáme raketu. To je to zajímavá kombinace a samozřejmě, že to jde využít s něčím jiným, jo? Tak... Zkus ringer zapnout a vypnout. Takže to je vlastně ta funkce tohohle pedálu, tak celkem to je asi všecko. Takovej jakoby experimentálnější zvuk vlastně, takový zprasovač. Zprasovač a dobře se kombinuje s jinými pedály. A nebo i se zkreslením z aparátu možná, ale to můžeme vyzkoušet ještě. Tak jo, takže zkreslený aparát. Zkreslený signál. A mě zajímá, jak to obohatí ten ringer. To má takový fazový charakter právě. Je to tak, ten ringer právě dokáže to přifazovat i ten overdrive. To je zajímavý, že no, já jsem vždycky řešil nějaký obvod, který by jako už zkreslený aparát posunul do typu fazu, ale nepřidával jako nějaký zkreslení nebo něco, ale právě a tohle celkem funguje pěkně. Takže poslední pedál, no, předposlední. Poslední kurvítko, můžu to říct. Jasně. Si nebereme servítky. Jasně. Takže poslední pedál. Co to je? Takže poslední pedál Quigley, což je chobotnička ve svetru, Quigley se jenom tak jmenuje, je Octofuzz. I když jsem se tady chvástal tím, že nedělám klony, tak to vlastně klon je v podstatě. Ale je trošku vylepšený. Jo, má tam dvě vylepšení funkce a celkové vylepšení v tom, že se vlastně dá použít na normální negativní zdroj spolu s jinými pedálama, protože původně je to založené na schématu z pedálu Tycho Brahe Octavia, který je vintageový pedál a ten to měl vlastně PNP transistory, tak se tam použila pozitivní zem, což samozřejmě s moderními pedálami vůbec nefunguje. No a stejně jako ty rakety tam přidal právě to škrtítko. Jasně, protože jako vstupní, to vstupní atonátor, protože vlastně ten fuzz je dost takový chlupatý, jak se říká,
se tomu říká velcro, suchý zip, Jo, velcro faz, jasně. Jako je to styl a jako je hodně nasranej faz, no a právě kvůli tomu tam mám to škrtítko, pak samozřejmě hlasitost, která funguje taky pěkně, to zesílení docela dobrý, no a pak tam ještě druhý nožní přepínač, jo, a tam se právě ovládá ta oktáva, pozor, ta oktáva nefunguje sama o sobě, to je jenom jako předvolba, jo, takže takhle ta oktáva tam je, ale nic to nedělá, jasně. dokud se nezapne ten faz, ale dá se to vypnout, takže ten faz je bez té oktávy, no. Takže zkusíme ten čistý zvuk zase. A teďka jenom ten faz bez té oktávy. Okay. Teďka vlastně... Teď to čistím trošku ten signál stupní. Prostě fás, no připadá mě to jako takový hnusný pocit, já to ani nechci říct, jako lízání koberce. Není to úplně příjemný, ale je něco to dělá. Je to takový hustý. Jo. Takže zase, jo, jak jsi zkoušel tu hlasitost, to je docela pěkný, že to pořád reaguje i s tím atenuátorem už jako puštěným trošku. To se to dá vyčistit na krabičce. No, přesně jasný. Tak, no a vlastně ono to až v tom teritoriu potom toho overdrive skoro, ale pořád takový chlupatý, když se tam toho boostu ubere hodně. Tak uděláme jako z toho nějaký overdrive. No a on je takový hustý a takový trošku mohutnější, jakoby basovější trošku, ale zase má to něco do sebe, protože když se přidá ta oktáva, tak on to zase vykřičený trochu. Zajímavostí ještě je teda, že u té prskavky je oktáver řešený diodama a tranzistorama a tady u toho jsou diody a trafíčko. Tam malý miniaturní trafák, to je hezky vypadá, když se dovnitř podíváte. Pro vás uchyláky, co rádi koukáte pedálem pod sukně, tak... tak je tam trafíčko, no, takový malý a germánový diody a ty právě způsobují, že je to takhle krásně tichý, když se ta oktáva přidá, což uděláme teď. Vypneme čistý zvuk a já to nastavím, jak jsme měli poprvé, což bylo asi tak zhruba tady. Ještě jakoby vypni, zapni. Pozor, poslechněte si šum. Je taky docela minimální. Jo, je to tichý. No vidíš to, ale... No tak zhruba všecko, co tady mám, že ačkoliv možná ne. Takže to není úplně všechno. Není všechno, ještě možná něco malýho nakonec, viď? Něco malýho. Desert. Tak jo. Hele, tak tady pidížvík nějaký, koukám. Pidížvík, máme tady mini pedál, který nedělá vůbec nic. Nic to nedělá, ale zadarmo to není. Ne, říkáme ten semafor, to je česky vlastně úplně krásný semafor, tak tam vidíte, není tam žádný ovládání, jsou tam 3 světýlka, jo. Má to 2 funkce, je to buffer. Pokud nevíte, k čemu buffer je, tak doporučuji Matějovo video o bufferech. Tak. Dáváš to sem. Myslím, že jo. Jo, tak na to klikněte, určitě se na to podívejte, protože to hodně je zajímavý a hodně se tam naučíte. Oživovač signálu. Oživovač signálu. Hlavně, když máte dlouhý šňůry nebo hodně efektů, tak někdy je dobrý dát jeden před nebo za. A to v čem je ten můj unikátní, co jsem vlastně tak ještě nikdy neviděl, Matěj, jsi to viděl ty někde, ale já myslím, že ne,
že já tam mám jeden vstup na ten signál, ale tři výstupy. Já tady demonstruji taky, když tam zapojí jakýkoliv výstup, tak se vám rozsvítí světýlko semaforu, který vlastně neznamená nic, jenom indikuje to, že ten výstup je použitý. Že se vlastně rozděluje signál na 3 části. Na 3 části, protože je to vlastně funkce toho bufferu je taková, udržuje tu úroveň, takže můj vlastně tu úroveň udržuje a rozděluje to jakoby na 3 části. Jo, ale ty části jsou úplně nezávislí na sobě, takže nějak to ten signál vůbec neochuzuje a můžete použít 1, 2 nebo 3. Takže když tam píchnu takový jenom kablíček, jo, takže uvidíte, že se vám rozsvítí jiný světýlko. No to jako blikne rychle, protože to světýlko je mechanická záležitost. Tady asi je potom otázka, nebo jako spíš, jak to využít takovýhle pedál? Využití, nejdřív jsem myslel, že by stačily ty výstupy 2, jako abychom tam měli třeba jednu kytaru, stereoaparát. Dobře, vstup je kytara, vstup je kytara, výstupy jsou dva aparáty, už jste spokojený s efektama, s pedálboardem, ale máte úplně 2 třeba jiný zvuky, 2 zesilovače nebo stereoaparát, který si nastavíte třeba, jinak. No, nebo kombinovat 2 aparáty. Kombinovat 2 aparáty, třeba jsem... Na jednou, no, ale já tam přidal díru ještě jednu, protože když někdo vlastně má... 3 aparáty. 3 aparáty, dobře, tak jako Brian May, ale ten má propojený mezi sebou, že jo. Takže já mám ty 3 výstupy kvůli tomu, že pokud teda hrajete na nějaký stereo nebo dvojzesilovačí aparát, tak tam pořád máte ještě jeden výstup k něčemu. Buď to může jít přímo jako do nahrávání někam, pokud nahráváte před nějaký preamp, nebo vám vyhovuje ten zvuk přímo z pedálboardu na přimíchávání toho zvuku, nějaký direct out, výstup, jo, jako DI. A nebo přinesem se tady příklad ukázat, což je jako chytrá krabička, tady vyrábí to, není to úplně nic novýho, je to od TC Electronic, vlastně pod značkou TC Helicon. Tohle je vlastně vokální pedál, jakoby harmonizér, a on, aby správně vlastně sázel harmonii, tak potřebuje mít signál z nějakého harmonického nástroje, takže kytara je to úplně ideální. Takže vlastně tam máte ten extra výstup na něco úplně jiného. Takže tady třeba řízení harmonii ve vokálním procesoru. Ano. Takže si myslím, že to je velice použitelný pedál. Ještě přemýšlím právě třeba, jak já bych využil takový semafor, tak třeba tady doma ve studiu třeba nahráváte nějaký kytary, jo, a teďka dáte si do aparátu jednu cestu, nahráváte ten zvuk toho aparátu a zároveň třeba si chcete udělat zálohu jako jenom čistýho signálu z kytary, bez nějakých efektů, tak si to dá rozdělit a točíte do 2 stop a pak třeba zjistíte, že ten zvuk v té nahrávce úplně z toho aparátu není ten správný, tak použijete ten direct signál z té kytary jako a uděláte reamp takzvaný. Ano, reamp. A můžete vlastně potom prohnat ten už nahraný signál znova nějakým jiným aparátem, jiným zvukem a máte to zachráněný, jo, protože už ta performance zahraná už je jednou nahraná, což je teda hodně praktický. A nebo třeba, kdybych chtěl nahrávat, že jako budu nahrávat na aparát a zároveň direkt do počítače a tam mít nějaký plugin, nějaký aparátu, abych si mohl potom třeba vybrat a měl ten jeden signál jako hezky nahraný 2krát, jako... Takže vidím různý využití, no. Je to super, prostě kvalitní rozbočovač, protože jsou pasivní, který jako nemají žádný buffer, což může... Ubírá výšky a ubírá i sílu signálu. Může se to projevit. Tohle je takový jako profi, že to prostě je... Udrží vám to tu kvalitu a zdvojí nebo strojí. A navíc je to hezký a vtipný. Tak jsme to zvládli všechno. Jo, trošku jsme to protáhli, já to možná ještě nestřížně vykrátím. Jsem ukecanej, jak rád. Ale myslím, že už jste zvyklí na další videa u mě, tak to máte prostě hezký nedělní večer. Přesně tak. Co, manželka není doma, tak si pustím tady zbrojnici. Hele, budu ti držet palce. Přijde mi to, že to má jako, že to nabízí zase něco jakoby jinýho, zase to má jiný jako pohled na věc a pro určitou skupinu lidí to určitě bude zajímavý. A navíc to je vyrobený v Americe. Ale Čechem. Tak, právě, proto jsme tady. No tak jo, hele, tak můžeme ještě divákům slíbit, že ty si přivez nějakou svoji sadu nebo sbírku fazů. Takový je to jako vzorek mojí sbírky fazů, kde jich máme, kolik jsme jich vlastně vzal 6, myslím, že jich máme. Je tam i český výrobek, na kterým se Maťo vlastně kreativně podílel, což bude součást vlastně... A to právě uděláme ještě videjčko do jeden díl Fazparády a představíme tvoje fazy, tak uvidíme, jakým pořadí ty videa vyjdou, ale
na mém YouTube Bude to ten tam. najdete. No. Takže, hele, tak Messiah Guitars, to byl takový delší představení, hodně to zaměřený na pedály, protože tady nemá žádný svůj nástroj ani aparát, což do budoucna třeba ještě doladíme. To se určitě stane, no. Já myslím, že to nějak... Ty sem jezdíš celkem často. Ano, tak nějak to doženeme a vyzkoušíme si nějaký aparátek a nějakou tu kytárku jednou určitě. Tak jo, hele, tak zpátky, no. já děkuju. Ještě teda zopakujeme, kde tebe můžu teďka najít online. Nejlepší asi přes Instagram, tam je to i propojený na Shopify, takže tam se dá nakupovat. Jasně. A co bych Facebook, ještě... Na Facebooku máš taky nějaký Na Facebooku profil? něco mám, ale tam... Profil Messiah Guitar tam máš? Profil tam je. Takže lidi můžou napsat a budou... Můžou mi napsat na Facebooku, jasně. Na Instagramu většinou, tam je to asi nejlepší. Webové stránky ještě nemáš? Něco tam mám už, ale ty pedály tam ještě nejsou naživo. Mám tam nějaký nástroje, nějaký jo, hasiky. Rozumím. Ale taky existují webové stránky. MessiahGuitars.com, no, takže to tam je. No, tak já myslím, že dneska to uzavřem. Ale ještě bych rád dodal jednu věc, tady pro potenciální zájemce. Pozor, my jsme vlastně vymysleli my jsme tady spolu s Matějem vymysleli to, že vlastně pokud někdo by mít zájem o nějaký můj pedál, takže samozřejmě víte, jak na to Instagram a je to propojený s obchodem Shopify, tam se dá nakupovat, ale vím, že tady vláda vás tady zkásne o nějaký to clo a to doručení taky není úplně zadarmo. Poštovný, jasně. To poštovný tam nějaký bude, takže já bych vám trošičku pomohl, aspoň na nějakým omezeným čase, že jo. A jako najdete si tady v popisu kupon na 20% slevu. Jasně. Tak jo, takže dávám 20%, aby vám to trošku ušetřilo na tom clu a poštovném. Takže super sleva, asi to teda omezíš na nějaký čas. Tam. Buď to bude čas, nebo na počet, nebo na obojí, jasně, ale určitě tam bude dost pedálů k mání, abyste si to i mohli koupit, aby vás tady za to vláda neodrbala. Člověk si něco objedná z Ameriky a zaplatí za to skoro jednou tolik. No, to určitě tak nebude, no. Takže vám si trochu chci takhle pomoct, jestli dobrý, to je hezký. Hlavně to neříkejte manželce, prosím. Neříkat doma, určitě ne. To jsou dárky, o kterých se nemluví. Přesně tak. Dostal jsem to od kamaráda. Tak jo, tak já děkuju. Taky, mě se mě těšilo. Já vás ještě tady v závěru pozvu taky, jo. Najdete mě na Instagramu, na Facebooku, na Twitteru, webové stránky taky, jo. Kdo jste třeba ještě nedali odběr tohle YouTube kanálu, určitě dejte, protože to samozřejmě pomáhá, jo, i tím algoritmům a tak. Určitě, kdyby vás něco zajímalo, tak napište do komentářů, tam budeme odpovídat, případně i ty se k tomu dostaneš. Určitě, určitě. A kdo třeba chcete podpořit Kytarovou zbrojnici, tak můžete i finančně, to samozřejmě je všechno možný, jo, projevy díků jsou vítány. Tak, loučíme se s váma, mějte se hezky, mějte rádi sebe a svoji kytaru. Dělejte si radost hraním a nedělejte ptákoviny. Ať vám to hraje. Ahoj. Čau, ahoj.